popravím ho sama. OK, takže čotli, já jsem Garak.cz a vítám vás opět u Warcraft 3 Frozen Throne a dneska tu máme další kampaň za stráže temných elfů, neboli za Majev. A máme tu dneska kapitolu 7, Ruiny Dalarnu. V minulém dílu jsem už říkal, určitě, jestli jste ho neviděli, tak si běžte kouknout, že Illidan získal vlastně artefakt Sargerasovo oko a chtěl s ním zničit krále ličů, ale zjistil, že ten artefakt není natolik silný, takže ho okamžitě zničit nemohl, ale dozvěděl se, že pokud bude v Dalaranu, tak odtamtud by toho krále ličů šlo zničit, jelikož je tam střed magických siločar a proto vlastně tam je ten Illidan a my jako elfové nevíme, že chce zničit krále ličů, takže ho chceme zastavit, protože si myslíme, že chce celý svět zničit nebo něco takového a můžeme se teda na to pustit. Určitě ještě dejte like, sdílejte komentář, já budu za všechno moc rád, vždycky mě to motivuje dál, abych dál natáčel a my si pustíme teda ještě mezihru, tady vidíte. Mezihra Furionovo předtucha. V tom též okamžiku hluboko v Borovicovém lese se Furion snaží spojit s duchy divočiny. Tento les trpěl stejně jako Ashenval. Ta odporná nákaza pohromy usmrtila bezpočet akrů stromů. Jedině druidi by mohli. Ze mě puká. Ta bolest je nesnesitelná. Starobylí duchové lesa. Zapřísahám vás. Odhalte, co se skrývá mému zraku. Ukažte mi problém této země. Vidím zmrzlou zemi Nordland, samotnou střechu světa. Ta země se dělí vedví. Jak se to mohlo stát? Co mohlo být příčinou takové zkázy? Funguje to. Nic nedokáže vzdorovat moci oka. Už brzy, můj pane, bude s nepřáteli amen. A já si odnesu svoji odměnu. Děkuji vám, velcí duch. Vím, co je třeba udělat. Slibuji vám, tato zrada nezůstane nepotrestána. Mohli jste vidět mezihru, kde jsme se vlastně dozvěděli, že puká Northrend a že za to může právě teďka ten Illidan a to je přesně to, co jsem se vám chtěl snažit říct, to jenom mluvit, že Illidanův plán nebo Kil'jaenův plán je vlastně rozpustit střechu světa nebo zničit na kusy a teď, když se na to podívám z jiného úhlu, tak mi to přijde, když to převedeme do našeho světa, něco jakoby globální oteplování by se to možná až dalo říct. No nevadí, tímhle se zabývat tady nebudem na tomhle kanále a jdeme hrát. Kapitola 7. Ruiny Dalarnu. Později téhož večera se Furion vrací do tábora temných elfů, aby Majev a Tyrande varoval před nebezpečnou magií svého bratra. Majev, musíme se rychle vydat na cestu. Illidan spřádá kouzlo, kterým chce rozpoltit střechu světa. Musíme počkat. Kde je Tyrande? Je mi líto, Shando, ale kněžka padla. Pomáhali jsme skupině Aliance proti nemrtvým. Kněžka bojovala udatně, ale na vlastní oči jsem viděla, jak byla rozervána. Rozervána? Tyrande, moje srdce. Měl jsem tam být. Ještě ji ale můžeš pomstit, Shando. Zaútočíme společně na Illidana.
On je příčinou, proč jsme na toto opuštěné místo přišli. On může za tvou ztrátu. Shando, tohle je princ Keltas, spojenec, o kterém jsem ti vyprávila. Buď pozdraven, velký druide. Mí průzkumníci potvrdili, že ten Illidan a jeho odporní plazy se usídlili v rozvalinách města Dalaran. Používají nějaký artefakt podobný drahokamu, kolem nějž konají jakýsi podivný rituál. To musí být Sargerasovo oko. Ale proč by chtěli napadnout právě střechu světa? Na to nezáleží. Nebudou žít tak dlouho, aby mohli své kouzlo završit. Illidana musíme zastavit jednou a provždy. Tak, lidi. My jdem na to, to ještě stovnu, protože vám chci říct pár věcí. Za prvé, Illidan, za druhé Malfurion, za třetí Majev. Takže za prvé Illidan. Nemůžu z toho, že ten týpek prostě nikdy není pochopený, že oni teďka můžete vidět, že jsou všichni jakoby ty elfové, myslím, proti němu. A přitom on se snaží v dobrým ochránit ty svý elfy, nebo jak to mám říct, aby chtěl prostě zničit tu pohromu, chtěl zničit krále ličů. Nemyslel to vůbec nějak špatně, co si pamatuju a co vím. Za druhý, Malfurion, nemohl jsem z toho, že když se zeptal, kde je Tyrande, že byl úplně neutrální ten jeho hlas, úplně byl v pohodě, úplně v klídku. A když umřela ta Tyrande, tak úplně v klídku byl, se mi zdálo ten jeho hlas, že vůbec nepřeskočil, nebyl naštvaný nic. A za třetí, Majev, mohli jste vidět, jak mu přímo do očí lhala, že byla rozervaná na kusy, i když jsme ji neviděli, že by byla rozervaná. Viděli jsme jenom, jak ji odnesl proud řeky, nebo byla tam ukázka nebo animace, jak umírá, ale nebyla rozervaná prostě. Takže lhala a řekla, že pomsta, takže ho chce jenom takhle navnadit. No, my teda jdem na to. Já si tady ještě pozbírám itemy. Já tyhle ty itemy dám tady Keltasovi. Tak, samozřejmě si hnedka začnu kupovat bludičky, hned si můžu začít něco vylepšovat. Tak, Kele, kam jdeš? Ti chci dát tyhle itemy, tak proč to obíháš takhle? What? OK. Tak, my si vezmeme itemy, které nám tady zbyly po Tyrande. A co tak tady máme? Máme všechny budovy, jak koukám, postavený. Já si možná nějaký postavím dvakrát. Tak. K dispozici je nová jednotka. Vylí draky můžete cvičit ve Stromovci větru. Vylí draci jsou malá létající stvoření schopná ohrozit kouzelníky a vyhnout se zranění. Mohou také pomocí kouzla erupce many zranit nagijské čarodějnice. To bude muset použít teďka, ano. Ty, já jsem dostal normálně křeč do ruky, lidi. To není příjemné. Tak, co pak tady máme? Já se teda hnedka skupím ještě nějaký třeba horský obr tady. Uděláme si dvě skupinky. Nejdřív tanky, že ano. Takhle tanky a pak si uděláme tady zadní voj trojkou. Já si myslím, že se můžeme někam vydat. Já teda nevím, kam přesně můžeme jít. Výzkum dokončen, super. Hypogryfy si kupovat asi nebudem. O, tady máme nějaký... ...zajetí Paladina. Kdybychom jej osvobodili, třeba by nám pomohl proti Illidanovi. Tak, ok, přečteme se ještě úkoly. Ničivé kouzlo, zničit zaklínače, než vyprší čas. Máme 28 minut, takže neměli bychom se nějak zdržovat. Illidanovi zaklínači začali, k zabití zaklínačů použít kouzlo vlastní. Illidanovi zaklínači začali prostřednictvím Sargerasova oka provádět mocné kouzlo, které může skončit až rozerváním planety vedví. Čas kvapí, protože se blíží k vyvrcholení jejich ďábelského zříkání. Musíte zlikvidovat všechny 4 zaklínače dřív, než čas vyprší. Tak, všichni jsou však v přízračné formě, ale lze je ohrozit pouze magií. K jejich likvidaci použijte proto něco z následující nabídky erupce, many vylých draků, útok chimér, útok druidů pařátů, majevinin v jejich nožů nebo úder stínu, Furionovo kouzlo svazující kořeny, jasný. A zachraňte Paladina, osvobodit Paladina. Nagové drží ve svém táboře Paladina, zachraňte jej a on vám pomůže zničit Illidanovy síly. OK, já teďka ještě dojdu semka lidičky. Tak, povoláme si tady nějaký stromovce. Ztrácíme zbytečně čas.
Tak, uteč mi tady lovkyně. Tady taky můžeš utíct. Tak. Tak, já si tady voláčím. Tak. Země a já. Vlí drak je po něm, ok. Potom druhým taky. Ty uteč, prosím tě, vlí draku. Ok, já se když tak omlouvám, lidi, já neumím absolutně hrát tady za elfy, takže berte na to ohledy. Tak já si koupím tady ještě 3 bludičky. Začnu si tady něco vylepšovat. 3 bludičky si tady odtud vezmu. Jdeme si tady postavit hrad a postavíme si tady asi třeba 2 věže nebo něco takového. Tak, já si myslím, že to ani tady ničit nemusíme, to je tak, teď mi to tak připadá jako ztráta času. Vidím, že nemáme žádné střelecké jednotky, to hnedka napravíme, koupíme si tady driády. Tak, tady máme, koukám, nějaký... Co děláte erupcema teď? Přestane si sát kouzlo erupcema, ne. Aha, to nic asi nedělá, co? Aha, ok. A, oh, lektvar obnovy. To se asi brát nebudeme, lidi. Tak, ok. Pokud si dobře pamatuju, tak tady napravo už nic není, takže na to asi budeme kašlat. Tak, super, vezmeme si tady driádu. Přesně jak jsem říkal, já si teda ještě kupím víc těch bludiček, ať mi těží dřevo. Postavíme si víc tady těch budov na tradice, nebo co to je, sakra. Pak si asi vylepšíme strom věčnosti, ale máme málo dřeva, jsem se na to koukal. Tak, tady napravo, co máme tady napravo, tak se tam dám kouknout. Já vím, že tady dole vpravo je nemrtvá základna, kterou my dobývat nebudeme, protože to snad ani nevím, jestli bychom dali. Tak, tady si můžeme postavit teda ještě jednu věž. Vaše budova je dokončeno za dost. Koukám, že máme jenom jednoho druida drápu, což se mi zrovna moc dvakrát nelíbí. Tak, já bych si vylepšil ten hrad, ale my nemáme bludičky, tak já začnu spamovat bludičky. Koukám, že budeme potřebovat i měsíční studny, tak jdem na to. Aha, já jsem asi nějak moc pohotovej, protože nemám zlato, nemám nic. A tady další důl, takže hnedka si sem půjdem taky postavit. Hnedka si sem taky půjdem postavit. OK. Útočné drápy plus 9. Nemyslím si, že si to vemu. No to jenom vyzkouším. Oni stojí 200, jo. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. No já nevím, lidi, já to udělám prostě takhle nějak. Oh, útočí na nás, OK. Vaše budova je dokončena. Čeká nás lov. Tak, běžte tam obránit. Dlouho budeme moci. Zakvel Talas. Konec se blíží. OK, dáme náramek vznešenosti tady Kélovi. Tak, děkujeme, že jste nám tady takhle pomohli. Tak, já se tam rychle odportnu. Spravedlnosti bude učiněno za dost. Musíme si pospíšit. Zlo bude potrestáno. Tak, orb stínu a Malfurion si veme teda té sandále obratnosti. OK, to by takhle šlo. Tak, co tu máme? Vylepšíme si rostl magii, tady si uděláme strom věčnosti, postavíme si další tady studnu. Vemu si jednu jednotku a postavím si tady strom života, my nemáme zlato, OK, tak nic. Tak. Tak, další nagy utočí, koukám. OK, vezmeme si tady stromy a můžeme dál pokračovat. Já se cítím strašně pod tlakem, i když jsme zatím jenom hráli 7 minut, takže to je úplně na pohodku. Tak dobrý. Já si myslím, že bychom se tady mohli zaútočit na koboldy klidně. No, nepřijde mi to nějak obtížné. Potřebuje pomoc. Sleduj. Musíme si pospíšit. Vaše budova je dokončena. OK, co pak tu máme? Přelba chrabrosti poskytuje sílu k obratnosti a síle.
Je to lepší hned než sandále chrabrosti, takže si to vemem. Sílu si tady necháme, takhle si to uděláme jasný. Takhle by to šlo. Jelikož teďka dostaneme hrdinu na sílu, což je tady ten paladin, tak si to budu šetřit. Tak, Tyrande, pojď sem. Inteligence, to se vemu na Malfuriona určitě. Tak, Malfuriona, běž tam. Okej. A jdem ho konečně teda zachránit, tady týpka. Proč má málo života tady ten můj druid drápu? Tak si ho pošlem zpátky na základnu. Tak co? Co pro mě má Tenaki? Moc spravedlivých vždy přemůže síly temnoty. Pomůžu vám proti těm prokletým stvůrám. Super, to se nám bude hodit určitě, kámo. Tak, pokud se nepletu, tak tady je taky nějaký předmět. Uvidíme. Na téhle mapě, když tak žádné easter eggy, pokud vím, nejsou. Oh, kouzelnická roba plus 6. Nice, to je hodně dobrý. Tak já to udělám takhle. Běž sem. Já ti dám. Ty můžeš vyhodit plus drápy 9. Já tady ještě vyhodím něco. Vememe si ty dva předměty. Jdem zpátky. Ty si vem... Útočné dráby plus 9. Ty si vem kouzelnickou robu. Ty si vem kamen many. Ne, kamen many, dej ty rande, ok. Tak. Takhle by to šlo, takhle to je super, ok. A my jdem teda zpátky pryč. My budeme útočit tady z levé strany, můžete útočit i z pravé strany. Tady ještě studna, kterou my dobývat nebudeme, protože je to podle mě zbytečný, nic tam na nás nečeká. Tak, já si tady ještě paladinem vezmu ty sandále obratnosti. Jo. No a jdem zpátky tady do hradu, uděláme si nějakou armádičku. Tak jo, co si koupíme? Já si tady nejspíš začnu, nejdřív začnu stavět ten hrad. Tady bychom si taky mohli něco postavit, koupit teda bludičky. A začnu si kupovat co? Tak dvě drády, že ano. Tak, ten paladin je úplně super, protože je strašně overpowered. Jelikož si můžeme healovat jednotky. A útočí zrovna nás, Elidan, to je náhodička. Tak, koukám, že si budeme muset ještě koupit ty vylý draky pro jistotu, aby náhodou. Tak, tady už si asi nemusíme nic kupovat, takhle to necháme, tady samozřejmě koupíme si, já se sem přesunu, koupíme si ještě, tohleto, a pak si koupíme ještě jedno obra, a už zase nemáme zlato, ok. Město našich spojenců. Koukám, že na vás útočí ze všech stran, ale já věřím tomu, že to dáte bez problémů. No jasný, bez problémů lidi, hele. No pojďte bojovat dál, lidi. Tak, to by bylo. Já jsem se teďka soustředil chvilinku, když tak se omlouvám za to, že jsem byl potichu, ale víte jak, soustředění, to je důležité. Odolnost vůči běžným zraněním, jasný, třeba. To je v podstatě jedno. Tady ve městě už asi nic dělat nemůžeme, tady si můžeme koupovat bludičky, tak se nakoupíme. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Cesta je volná.
No. Easy peasy lidi. A jak můžete vidět, tak to dáváme úplně v pohodičce, máme ještě 18 minut. Což znamená, že gameplay je teprve 12 minut a plus 5 minut bych řekl ty ukázky. Takže musím říct, že jsem celkem dost rychlej. A popravdě tady nic není, tady je úplně stejná cesta jako tady, tady jsou ty dvě kasárny, tady je ta studna a žádný easter egg nic, o nic nepřicházíme. Já se teda ještě tady počkám, než zautočím na něj, až se mi načte to kouzlo. Povoláme si tady i pomstu asi, bych mohl, že ano. Ta pomsta trvá 180 sekund, to je dost dlouho. A co ten paladin, ten má jaký level, ten může taky... O, jasný, tak se pak můžeme vzkřísit ty jednotky, takže bez problémů. Tak, vylí draky si nechám tady vzadu, kdyby náhodou jsme potřebovali. A no... Já si koukám, že můžu jít do medvědí formy tady s tímhle, tak já jdu do té medvědí formy teda. A jdem na útok, jdem na to. Rush, guys, rush. Země a já čas. Tak, magické vyvolače zraníte erupcí many. A co mám udělat? Zničit zaklínače, než vyprší čas. Jestli je to jediné, co máme udělat. Aha, tam jsou věže, no tak to dělat nebudeme hnedka, ok. Hele lidi, ono to normálně vypadá, že asi se budeme muset stáhnout. Že to asi nezvládneme. Nebo co? Myslíte, že to dáme? Tak dobrý, zničili jsme jim pár kasáren, já myslím, že je znova stavit nebudou. Takže, ou, já jsem tady zapomněl avatara pomsty, no nevadí. Tak, ty vylí draky si tady můžeme nechat, já tady uteču trošku s hrdinama. A jdeme si spamovat asi jednotky, no, nevím, co nám zbývá. Tak, koupíme si dvě driády, dva druidy drápů, dva obery. Koupíme si jeden povoz, nebo vrhače. A to je asi všechno, abych si teda mohl asi tím pádem postavit asi ještě jednoho stromovce tradic, jelikož tam jsou ty nejlepší jednotky. A koukám, že tady naši přátelé to dávají úplně v pohodě. Tak vylí draky tady máme v rohu, takže ty by taky měly být v pohodě. Vylečíme si tady Majev, Malfurion je celkem v pohodě, tady na nás neutočí. Koukám, že tady máme Médiu, takže Médiu pojď k nám. Necháme taky Pladina, ať vylečí i našeho Médiu. Tak, super. OK. Koukám, vylepšíme ještě tady, co můžeme. A já to asi střihnu a počkám, až budu mít nějakou armádu. Tak se zase za chvilku uvidíme. Mějte se zatím. Tak, jsem zpátky a myslím si, že tahle ta armáda by na chvilinku mohla stačit. Mohla by stačit na ten hlavní útok, hlavně když použijeme ty... Hlavní kouzla, já jsem zase zapomněl za paladina, že jsme si je mohli oživit, tyjo, teď mi úplně došlo, no jo. Jsem hlava děravá, tak. Super, a koupíme si teda naši ty obry, protože ty jsou dobré, že... Tak ok, tak co uděláme nejdřív? Tak nejdřív si dáme hřev, ať se všichni nahypnou. A teď můžeme vyrazit, ok. Zničili jsme jim i kasárnu, což je strašně super zpráva. Já tady za Malfuriona udělám tady to. Vyvoláme tohle, dělám tohle, dělám tohle, tak super, tohle, tady, no už to vypadá hodně dobře lidi, tak my jdeme ničit kasárny, nebo myslím si, že by to byla ta nejlepší věc, co bychom měli udělat.
Tak, já si začnu spamovat ty duchy pomsty. Tak to by bylo. Tady na to už můžeme kašlat. Tady taky to můžeme kašlat. Já si myslím, že bychom měli jít právě tady na ty věže a na tyhle hlavní jednotky tady. Tak, já si tady povolám ještě ty mý týpky. Ty jo. Vidíte to lidi, kolik jich tady je? Tak, já si pošlu ty vilí týpky, ať mi sem jdou ničit a zabíjet ty nakýské čarodejnice. No, tohle lidi v pohodě. A zvládli jsme to, dá se říct, za 20 minutek, takže pohodka. Tak co tady, erupce many. Tak, no jasný, to je za chvilinku zabije ty nagy. Tak, rada, nagičtí zakneči mají přízračnou formu, ale lze tedy zranit pouze kouzelným útokem nebo útočným kouzlem. Tak, dvě jsou mrtvé, další dvě zpívají. Pohoda, klídek. A? Ještě ne, jo. Se divím, že ještě neumřeli, nějak se mi to nepodařilo. Tak. Každou chvíli by měla umřít. Tak, máme to, super. A dá se říct, že přesně za 20 minut, teda 19 minut a 49 sekund. Ještě není hotovo. 51 sekund, pardon. Je po všem, bratře. Tady tvé ohavné plány končí. Illidane Stormrage. Za bezohledné ohrožování bezpočtu životů a za narušení rovnováhy samotného světa tě na tomto místě odsuzuji k smrti. Příliš mnoho krve už bylo prolito na tvůj účet, Illidane. Ještě teď cítím, jak je otřesen kraj Northrend z kouzla, které si na něj seslal. Tentokrát už vězení stačit nebude. Popravím ho sama. Hlupáci, co pak to nevidíte? Kouzlo, které jsme vyvolávali, mělo udeřit na nemrtvé, našeho společného nepřítele. Mým úkolem bylo zničit pevnost krále ličů v ledové koruně. Ať to bude stát, co to bude stát? Kvůli tobě zemřela Tyrande. Cože? Promiňte, Lorde Stormrage, ale kněžka může být ještě naživu. Strhl jí proud řeky, takže je předčasné myslet na to, že by mohla... Zmlkni, Kelly! Ty jsi mi tvrdila, že byla roztrhána. Ty jsi mi lhala! Naším hlavním úkolem bylo zajmout zráce, Shando. Potřebovala jsem tvoji pomoc. Věděla jsem, že bys po ní začal pátrat, takže bychom promarnili svoji šanci. Já... A kdo je zrádce teď, ženo? Musím jít za ní. Okamžitě. Bratře, věř mi. Přes všechny naše vzájemné rozdíly, ty víš, že bych nikdy Tyrande neublížil. Dovol mi, abych ti pomohl, bratře. Mí nagové mohou prohledat řeku. Dovol mi aspoň to. Tak dobrá. Cože? Po všem, co udělal, ty bys věřil, že tenhle zrádce... Cesta, s tebou si to vyřídím později. Jdeme, bratře. Tak, teď jste mohli vidět ukázku, která byla dost intenzivní a byla podle mě dost vtipná. Jelikož když si uvědomíte, že Illidan i Malfurion vlastně milujou nebo mají rádi Tyrande, to bylo peperný tohle to sledovat. A mohli jste vidět, jak je ta Maiev strašně pomstichtivá a jak prostě lhala a teď šli krásně vidět i Malfurionové emoce. No, nemá co na to říct, krása tohle byla. Strašně epický bylo i to, jak stály ty tři hrdinové vedle sebe, jak stál Malfurion, nalevo byl Keltas a napravo byla Maiev. To bylo úplně super. Co bych vám dalšího řekl? No asi nic, mějte se krásně. Chtěl jsem říct, skládejte básně starýho Hogiho pozdrav, ale to říkat nebudu. Tak mějte se krásně, uživíte života a čus.